Slovo Boží. Pátá kapitola. Za tři dny po svém příchodu do provincie odebral se Festus z Cezareje do Jeruzaléma. Tam se k němu dostavili velekněží a přední židé se žalobou proti Pavlovi. Žádali ho, aby jim prokázal laskavost a dal Pavla přivést do Jeruzaléma. Ale byla to léčka, protože chtěli Pavla na cestě zabít. Festus jim odpověděl, že Pavel je ve vazbě v Cezareji a on sám, že také brzo odcestuje. A řekl, ať tedy vaši zástupci tam jdou se mnou a podají na toho člověka žalobu, jestliže se něčeho dopustil. Festus se mezi nimi nezdržel víc než 8 nebo 10 dní a vrátil se do Cezareje. Na druhý den zasedl k soudu a rozkázal přivést Pavla. Když ho přivedli, postavili se proti němu židé, kteří přišli z Jeruzaléma a vznášeli mnoho těžkých obvinění. Nemohli je však nijak dokázat. Pavel se hájil takto. Neprovinil jsem se ničím ani proti židovskému zákonu, ani proti chrámu, ani proti císaři. Festus se chtěl zavděčit židům a odpověděl Pavlovi. Chceš jít do Jeruzaléma a tam být přede mnou souzen z těchto obvinění? Ale Pavel řekl, stojím před císařským soudem, kde mám být souzen. Proti židům jsem se v ničem neprovinil, jak i ty velmi dobře víš. Jestliže jsem vinen a spáchal jsem něco, za co si zasloužím smrt, nezdrám se zemřít. Není-li však pravda, z čeho mě tito žalubci obvinují, nikdo mě jim nemůže vydat. Odvolávám se k císaři. Na to Festus promluvil se svými rádci a pak odpověděl. K císaři ses odvolal, k císaři půjdeš. Uplynulo několik dní a do Cezareje přišel král Agripa z Belerike, aby pozdravil Festa. Protože se tam zdržel nějakou dobu, předložil Festus králi Pavlův případ a řekl, je zde muž, kterého Félix nechal ve vazbě. Když jsem přišel do Jeruzaléma, obrátili se na mě velekněží a židovští starší se žalobou proti němu a žádali jeho odsouzení. Odpověděl jsem jim, že Římané nemají ve zvyku odsoudit člověka, dokud není postaven před žalobce a nedostane možnost hájit se proti jejich obvinění. Když sem přišli, bez odkladu jsem hned druhý den zasedl k soudu a rozkázal jsem přivést toho muže. Žalobci vystoupili proti němu, ale neobvinili ho ze žádných zločinů, jak jsem očekával. Nýbrž měli s ním jen nějaké spory o své náboženství a o nějakého zemřelého Ježíše, o němž Pavel tvrdil, že je živ. Protože se v těchto otázkách nevyznám, navrhoval jsem, zda by se nechtěl odebrat do Jeruzaléma a tam být v této věci souzen. Avšak Pavel podal odvolání a žádal, aby ho ponechal ve vazbě až do rozhodnutí císařova, proto jsem dal rozkaz, aby zůstal ve vězení, než ho pošlu k císaři. Agripa řekl Festovi, také já bych rád slyšel toho člověka. Festus odpověděl, zítra ho budeš slyšet. Na druhý den tedy přišli Agripa z Berenike s velkou okázalostí a vstoupili spolu s vysokými důstojníky a předními muži města do přijímací síně. Na Festus rozkaz byl přiveden Pavel. Festus pak promluvil, králi Agripo,
a všichni zde přítomní. Vidíte toho muže, na něhož si u mě všichni Židé, jak v Jeruzalémě, tak zde stěžovali a křičeli, že nesmí zůstat naživu. Já jsem zjistil, že nespáchal nic, zaž by zasluhoval smrt. Protože on sám se odvolal k císaři, rozhodl jsem, že ho k němu pošlu. Nemám však nic určitého, co bych o něm císaři napsal. Proto jsem ho dal přivést před vás a zvláště před tebe, králi Agripo, aby z toho vyslechli a já se dověděl, co mám napsat. Zdá se mi totiž nerozumné poslat vězně a neuvést zároveň obvinění vznesená proti němu.